počítače, chtěl bys si na to zahrát, že jo? Tak to je jasný. Ale vidíš, nenadupaný gamingy. Jo, a máme nový ruce. Ano, my jsme totálně vybavení. Ano, toto je z toho. Ahoj, já vás tady vítám. Ty vole. Takže tak informačně. A ještě jednou díky, že jste tady s námi. Začínáme za cirka půl hodinky. Ty vole, počkej, máš to? Nevím. Ty vole, ty nemáš ten kód, kamo. Zadejte kód, mě to musí přijít do mailu. Zkusíme se joinout do toho serveru. Bude to... Koukám, že je tady úplně narváno. Jo, nečekal jsem, že přijde tolik lidí. Díky moc, že jste přišli. Potlesk pro vás. Díky. Super, výborně, já jsem to věděl. OK. Nevadí, já další. Pozdrav naše čoudi. Syria Curryho, ten podpis mě nemal, aspoň toho Strankera. A už je vydaný ten server, takže se na něj určitě připojte. Je to mcrybař.cz a je to hrozně